Dělala jsem celerové řízky a je to mňam. Fakt naprostý luxus. S celerem si pohraju, potom ho okrájím už krábu a mám takové půlcentimetrové až centimetrové plátky. Ty hodím do horké osolené vody na 10 minut. Potom je nechám vychladnout, osolím z obou stran, připravím si mouku, vajíčko s trochou soli, můžete do něj dát trochu piva, ale já to nedělám. A samozřejmě strouhanku a obalím. Nádhera. Menší nádhera je potom, jak to vypadá v kuchyni, ale v cukuletu je to zase všechno naleštěné. Em. Rozpálím olej a smažím z obou stran, až to má správnou barvu a křupe to prostě, až je to hotové. Kuchař století. Toto je naprosto famózní pečená paprika s balkánským sírem, prostě je to mňam. Papriky dávám do trouby vyhřáté na 200 stupňů a peču 35 minut. Balkánský sír o něco kratší dobu. Upečené papriky dám na pár minut do igelitu zapařit, potom se takhle krásně loupou. Ještě odstradím jádra a všechno, co tam nemá být. Nakrájím, teď to vychladne, připravím si olivový olej, balzamikový ocet, sušené oregano a sůl. Promíchám, vykoupu v tom ty papriky, ještě kousek bagety a je to mm, zážitek. Je fakt mňam. Toto je naprosto jednoduchý ledový koktejl a je to mňam. Na jednu takovou skleničku potřebuju jeden banán. Ten nakrájím a dám na dvě hodiny do mrazáku. Potom kolečka přeskládám do mixéru, dám tam takhle malinko vody a rozmixuju. A to je všechno, žádné caviky s tím. Co myslíš? Toto je mňam. Měly to být cuketové hranolky, úplně hranolky to teda nejsou, ale když se u toho tváříš důležitě, tak můžeš ostatní přesvědčit, že jsou. No a tak je to ostatně se vším. Tady tu velkou cuketu zbavím slupky, kdyby byla malá a mladá, tak je loupat nebudu. Potom z ní vydlabu jádra a nakrájím na takové kousky. Dám na papírovou utěrku, osolím a nechám chvilku takzvaně vypotit. Teď smíchám tři lžíce olivového oleje, lžičku sušeného oregána, bazalky a česneku, sůl a pepř. A teď v tom takhle promíchám ty hranolky připravím si pečící papír, dám na plech, krásně urovnám a dám do vyhřáté trouby. Pekla jsem tak necelých 10 minut na 200 stupňů. Potom jsem přidala nastrouhaný ajdam a dala jsem ještě na zhruba 10 minut do trouby. Ten čas berte jako orientační. Já to vždycky dělám tak, že až to má hezkou barvu, tak to ochutnám a řeknu si mm, mňam a je to prostě hotové. Nezapomeňte mě sledovat a pokud máte nějaký originální recept s cuketou, tak mi ho napište, protože já už fakt nevím, co s nimi. Toto jsou těstoviny s bazalkovým pestem. Ne, asi kuře s nádívkou. Potřebujeme opravdu hodně bazalky. Však je to taky bazalkové pesto. Natrháme lístky bazalky a dáme je do mixéru. Teď tam přistane parmezán. Popereme se s česnekem, Jo, díky za pomoc. A pinyové oříšky už tam šly samy. Postupně tam přilévám olivový olej a mixuju, až je to úplně mňam. Mezitím jsme si uvařili těstoviny. Samozřejmě ve vroucí osolené vodě. Do pánve dáme vodu z těstovin. Teď těstoviny. Přidáme pesto, promícháme, dáme na talíř. Ještě přidáme parmezán, případně sůl. No však vy si to dochutíte podle sebe. Díky za sledování a dobrou chuť. Noc. Mmm, je to mniam! Ahoj, já jsem Lilek a zapomněli mě už nějakou dobu v lednici, takže jsem už takový ospalejší, ale ještě jsem neřekl poslední slovo. No dobře, takže Lilek nakrájím na taková kolečka, nechám pár minut vypotit, potom si ho takhle naříznu a naskládám na plech s pečícím papírem. Tady mám takovou směs olivového oleje, česneku a soli, tím jednotlivá kolečka potřu a dám do trouby vyhřáté na 200 stupňů. Po 20 minutách vytáhnu, lehce potřu olivovým olejem, jenom opravdu malinko, posypu nastrouhaným sírem grana pada a dám ještě na 10 minut do trouby. Dozdobím bazalkou, aby to nevypadalo tak nudně a hned vám řeknu, jaké to je. Rychlé a jednoduché těstoviny s balkánským sírem a šery rajčátky. Mňam! Do zapékací mísy dám balkánský sír, šery rajčátka, dva stroužky česneku, takhle neloupaný posypu sušeným oregánem, poliju olivovým olejem, elegantně promíchám, tedy pro třepu a dám do trouby vyhřáté na 200 stupňů na 25 minut. Teď to promíchám, vyloupnu česnek, udělám si takovou směs. Mám už uvařené těstoviny, takže dám sem necelou malou naběračku těstovinové vody a těstoviny. Promíchám a ještě to na minutku dvě dám do trouby. To už je možná zbytečný úkon, ale já to takhle mám v sobě naprogramované. Naskládám si to na talíř, nesahy na to, pálí to. Ještě pár lístků bazalky a hotovo. Toto je vajíčko obarvené ve víně. No teda řeknu vám, to byl nápad. Pořád to na mě někde vyskakovalo, tak jsem si říkala, hm, jdu to zkusit. Možná si říkáte, a není to škoda. A já vám říkám, je. Fakt jako je. Ale vy to dělat nemusíte, není to povinné. Ale kdyby náhodou, tak vajíčka uvaříte natvrdo a ještě je v tom víně přes noc necháte. Je to více účelové. Poslouží to i jako zrcadlo. A to je tak jediná výhoda. Jinak barva nic moc, umělecký dojem nic moc, ale možná jsem někde udělala chybu. Nebylo by to poprvé a ani naposledy. Tak hezké velikonoce. Těstoviny mohu jíst pořád a na různé způsoby. A vždycky je to mňam. Teď budu potřebovat tuto zeleninu. Použiji i tu, která už je taková unavenější. Omiju, očistím a nakrájím na takové kousky. Přidám sůl a olivový olej a promíchám rovnou takhle v zapékací míse. Dám do trouby předehřáté na 200 stupňů na zhruba 35 minut. Takhle krásně to vypadá. Dám si vařit těstoviny. Část té zeleniny ujím, to si nemohu pomoci. A zbytek dám do mixéru. Přidám trochu vody z těstovin a mixuju. Dám na pánev, přidám těstoviny, ještě případně trochu vody z těstovin, všechno promíchám, přisolím podle potřeby, naskládám na talíř, nesmí chybět čerstvý pepř a bazalka a dobrou chuť. Toto je pomelový salát s vynikající zálivkou, ze které se zblázníte a je to mňam. Tak jdeme na to. Salát nakrájím, propláchnu, osuším, však to znáte. Pomelo zbavíme slupky a té bílé kůže, takže takhle krásně si to tady připravím, jablko nakrájím, co taky jiného. Všechno dám do misky a jdu na tu zálivku. Takže olivový olej, sojovka, sladká čili omáčka, citronová šťáva, sůl, pepř, smícháme všechny chutě, mňam, dám na salát, dívej, mm. úplná ředitelka salátového gengu, alespoň pro dnešek. Toto je naprosto jednoduchý salát, který je mňam a dokazuje, že natáčet recepty tady může opravdu každý. Uvařím těstoviny a nechám je vychladnout. Přidám nakrájený omítý osušený salát, nastrouhanou mrkev, nakrájené jablko, flašské ořechy, rozinky. Nesmí chybět olivový olej, ten dávám skoro do všeho, osolím, promíchám, je to po celé kuchyni, případně přidám, co je potřeba, naskládám na talíř a dozdobím balzamikovým glazé. Pokud nemáte, tak ho tam nedáte, ale bude vám tam chybět. A to je tak pro dnešek všechno.